tréninkovém centru mládeže na Strahově jsme v neděli oslavili další mistrovský titul. Českým mistrem se stala i spartianská šestnáctka, díky níž Sparta slaví titul ve všech třech dorosteneckých kategoriích. Máme tituly ve všech dorosteneckých kategoriích, že jo, 19, 17, 16, takže svědčí to o tom, že tady ty trenéři a tady ty hráči jsou dobří a že se tady s nima dobře pracuje a tady ten kolektiv, který tady je, co dneska vyhrál, tak si myslím, že jsou to dobrý zdraví kluci a že to je velký potenciál pro celou Spartu. My jsme vlastně od prvního zápasu, od prvních tréninků jsme na 100%. Snažili jsme se prostě, dali jsme to všechno a potom to přineslo tohleto. Zatímco 19 a 17 si svůj triumf zajistili s předstihem, tým Davida Holoubka o něj musel tvrdě bojovat a zajistil si ho až nedělním vítězstvím 4-1 nad Příbramí. Tak především je to dobrá motivace pro kluky do budoucna, že jo. Tady vyhrát titul v posledním kole je skvělý, nemusíme se na nic pohlížet, na žádný soupeře, žádný zápasy, takže tím patří gratulace a za to, jak zvládli sezónu. My jsme se začátku sezóny zkomplikovali, ale ta naše soutěž je hodně vyrovnaná a prostě Slávě nestratila minimum bodů a rozhodovalo se to až na konci, když jsme vyhráli, že jo, se Slaví. V poslední minutě jsme dali gól a pak s Meteorem jsme to tady dali v poslední vteřině a to nám přineslo tu výhru. S Příbramí si v neděli poradila i 17 pod vedením Ericha Brabce. Ta se mistrem stala už před 2 týdny na půdě Slávě a výhru nad Příbramí tak jen stvrdila úspěšnou sezónu. Sezona byla dlouhá, náročná, dneska i podle toho, že jsme dohrávali s 5 hráčem a ročník 0-1, tak je vidět, že ty hráči už to měli dost, byly tam nějaké zranění, ale myslím si, že za celou sezonu si kluci zasloužili ten titul vyhrát. S klukama už jsme tu od nějakých 5-6 let, takže už se známe fakt dlouho, takže jakoby jsme jakoby tým, že pracujeme jako tým, snažíme se jako prostě každý zápas odmakat, na tréninku nic nevypustíme, myslím si, že si ho zasloužíme za naše výkony a za naši pracovitost a za náš přístup. Kvalita u nás je velká, musím říct, že máme 6 až 8 reprezentantů a prostě ty ostatní kluci se pak k ním přibalí. A čeho si cením nejvíc, tak je morál, ten charakter toho týmu a to si myslím, že u těch ostatních týmů nebylo takový a podle mě je tohle ten základ úspěchu, který jsme tady u 17 teď letos měli.